Okay, hello team, I welcome you in new video. I'm here with Suki, Davel, Davikos, Fasteros and Modestos. Welcome. Nazdaros. Hello everyone. A vysvětlit či, hi. Asi si ale můžete vysvětlit teammateovi, jak toto, jak to okay, funguje. Okay, it's easy. Ty nejsi teammate, ty mu nemusíš radit. You skočit, you press space, ne, Ečko, já jsem taky zapomněl. Ečko a pak medeník. Space jsem. Nedal, on nedal Ečko, ten debil náš. Já jsem taky nedal Ečko. Já jsem dal Ečko. Když doufat, drž píču. A logicky, Mares to potřebuješ přistát na tu žlutou, že jo, jakoby. Dopí. To je jakoby pět, jestli. Kámo, ten enemy tým jakoby mají dva, tři body. To je dobrý, Modesto. Čtyři body mají. Padá. Dobrý. Padě. Kámo, jenom Cuky má víc bodů, jak oni dohromady, chápeš? Ty pičo. Ale dělejte, vole, bo já spadnu někam, přistaňte, kokoti. Já to tu držím normálně na nervy, jak debil. Na jistotu. Dobrý. Ty pičo. Ne, vole, nevadí. Jak to si jel? Já jsem zapomněl, jak se to... 4 body pozadu padá. A to půjde. To bylo dobrý, viděl s tobou ty. Ale když tak jezdíme runu a nečekáme. Jo, nesmíte čekat. Jako když budete mít technical difficulty, tak se nedá nic dělat. A co dělá to hečko? Skočíš jakoby. Skočíš. A nedělej to, nepotřebuješ to. Ty pičo, viděl s tobou ty? No neviděl, když jsem před tebou jakoby. To normálně jel, že Santa dáše. Já mám problém se momentálně trochu otáčet. Podle mě nedoletím. Drž se trolo, Modesto, když doletíš skoro rovně. Modesto, když letíš, tak drž se trolo a poletíš díl. Doletí jako rovně to auto, prostě. A shiftem jakoby klesáš. Kurde, jenom tři. Já možná vyrvu Davila. Já jdu taky jednou vyrvat. Já jsem taky tři. Nejdu na Davíka. Nevadí. To je debil. Ne! To je debil. Jo, Fasťo. Fasťo, přistaň. Ty vole, dobře ty. Dobře ty, Fasťo. Kamo, kdo na to spadlo? Modesto, já ne, musíš spadat, kamo. Hele, spadne. Kdo tam přistál, náš? Ty vole. Jo, tak to byl ten kokot. Jseš kokot, ty kokot. Jseš kokot. Pojďme, ne. Já jsem to spodělal jenom tři. Já jsem lej. Dobrý, Modesto. Pojďme, vole, byli ctý, vole. Já jsem zapomněl, že tady je ta area. No, Fasťo, kam letíš? Už ťávo, kam tečeš? Fasťo, jak jakoby... to projel mezi nimi? Ale jak to, piču, že se mu tolik rozjede, mi řekni. Dobrý, protože on... Já bych ti to vysvětlil, Davíku, ale ty jsi v jiném týmu, takže nemůžu. No. Kamali tam mega vysoko. Kde je hlava, má? Oni si musíme bachat na tu zónu. Já někoho možná sestřelím. Já mu urvu padá Modestovi. Bys mohl, ale to se posere. Tak to je pičovina, sku... Ej, já to nehraju důru. Nehraju to. Bacha Modesto na tu areu, já vidíš na minimapě. Jo, jo, jo. Že bejte jenom tu hnutím. Já vím, že já jsem tě hlídal, ty debilku. No, dobrý, já máš i sebe, ale... Jako hlídáš. Ne, ne, Modesto! To se dá takhle sejvnout, to jsem nevěděl. Ne. Já už myslel, že je konec. Nice! Kámo, tak to bylo nejvíc dobře tým. Nechci, že proplay jeden... Kámo! Dobrý tým, dobrý. Kámo, chápete, že mě pitnuli, kámo, když už jsem přistál, ale vy jste prostě dementi, oba. Kouru teďka. Jako je pravda, že vy jste ho sundali, když už tam stál zaparkovaný, no. No a jakože můj tým taky mohl něco dělat, neříkám. Drž píču, ty kreténe, vole! Kámo! Divík přistává jako první, vole, jako bej. Jak se bojí. To už zase na mě někdo letí, kámo, tak Divík letí do piče. Hej, odstraním Divíka fast, jo. Jo. Jako jedu po Davíkovi. Aha! On spadne. On spadne, to je dobrý. Ty se ráčně spadl. Jebni ho, čukni do něj. Ne, vůbec fastně, čukni ho. Čukni ho. Do piči. Dobrý. Vole, škoda, dobrý, já měl pět hoši. Kámo, my jsme tady hrozně taky pět. Dobrý, tak já urvu dva teďka. Oni tam mají nějakého pelikance vysoko. Kurva, oni jsou vysoké, ne urvu. Já jdu po Modestovi. A neurvu. Ty pičo, já jsem jakoby přemotivoval se trochu. Vás tě už zás? Jo, bože, jsi přemotivovaný ho. Chlapče. My jsme oba přemotivovaný. Bočo, my jsme se přemotivovali. Budeš to musíš něco aspoň urvat. Dobrý. Tři. Kamo, co? Musíš, Dave. Dělej schoďo, urvi aspoň něco, vole. Mám tři. My jsme vyhráli. Nice. Ty vole, kde je Botman? Jo, počkej. Kámo, to bylo retardní, kámo, v posledním kole spadnou. Cuky, víš, co se stalo? Kámo, pak, že mám ten nejlepší tým, ty pičo. Ale my jsme se tam co nemohli. Já jsem docela high. No ty jsi high celou dobu. Já jsem vždycky high, vole. Ale tam urveme jeden padáček. Kámo, já jsem se přeflexil. Ten piči. Hlavně, že po sobě jdete vy debil. Pohodě, já jsem Davika vyhodil zpět ti bodu. Ne. Jo, protože jsi kretén, nebo. Je to tak, může za to Davel, ano. A Modesto, čum, přemotivuje ten taky. Ten spadne. Dík, Modesto.
Ne, ty kundo. Díky Modesto, děkujeme. Dojeb ho. Jdu po něm. Vyjeb ho. Pojď. Ty pičo, jak ho nadhodil. Málem na 4 hodil. V pohodě. Pomalu, tak si uklidni se. Ještě se nepřejmu mu motivovat. Co to je? To je tady to za fintaře pode mnou. Suky, to fituješ? No, vlastně. Píči, hoši, posuňte mě. Modesto zkoušel. To si nepůjde. Dobrý, Modesto, hoši na jednice. Dobrý, ale jsem tím. Pod mene, schodil, ten je tvůj. Já hodím na pětku, vole. Nespadne. Pojď na to nejhorší sklouzení, kámo, ty ses ani netrefil pořádně. Modesto nevím, co tam vytvářel. Modesto hledá patří. Já jsem to jel na safe. No. To je na píču. Kámo, já jsem dělal hrozný dělo. To bylo dělo, kde byl. Jsem zase jediný, jo, na tý platformě. No Modesto, máš hrozný tým. Ty drží hlubu, ty kretere, ty jsi byl doslova na platformě, kde ti nemůžu ani zhodit. No ale měl víc jak vy dohromady. Ty píču. Modesto, ty nebotáz fakt jako nevytrhne, vole, ale. Nelíbí se mi ty vaše taktiky. Jaký, že dva máme nahoře, jednoho dole? Ne, že jezdíte pozdě. Jo, málo jsem ho nabejtil mimo arénu. Kámo, to není, že jezdíme pozdě, akorát čumí do telefonu, ty debile. Čau, Baťo. Čau, Braindead. Mám high ground teďka. A kurva, jsem piči. Někdo přeletěl? Jaj, mare. Daj to, že jsem skoro na pětce. Tak pojď, strž do mě, prosím. Ale ne takhle. Dobrý, já to udržím. Sráč. Já udržím. Padej. Dělej, držím to, dělejte. Čukni za mě někdo. Dělej. Přistaň, Snakesy, přistaň. Dělej. Ježiši Kriste. Zase jedinej. No, ježiši, můžu se vyměnit, prosím, někdo? Kamo. Modesto, co mi na to povíš, jak jsi se udržel? Protože jsem, vole, vše, no, tak dobrý, měl štěstí, vole. Ale 7 bodů máme, ty vole, to jsem nahnal jenom já, ty vole. Pomalu, se vždycky směl, ježiš, máme Modesta. Modesto, ale nám jedou dva, kápeš? No, ten je nejvík, protože oni vědí, že jsi úplně k hovnu, tak jdu do mě. Jo, víš, že jo. Pomalu, Stakesy, pomalu, nech to Modesta, vole, pomalu. Já velám, můžete schodit, je zdarma. Já jsem si teď jenom zaparkoval, tak prostil. Poťo. Ano. Zmrde. Kámo, ale piču, já nemůžu jinde přestat, protože všichni fokusují mě, chápeš? Ale prostě víš, že moji týmy jsou úplně k hovnu. Co to meleš, ty kretére, mě už zhodili taky kolikrát, ty piču. Jedno, vole. Dvakrát minimálně, kretére. Dobrý, já Modesto, kretére. Potom, vole, to je pravda. Ale jako by mám víc bodu, jak ty. True. Tak už ne. Tak ne, no. Vlastně pojď se mnou aspoň! Striček! Drž to, drž to, drž to! Dobrý, oni mají regnutý auta, kámo, já tomu nevěřím. Ach jo. Dobrý, takže jsem navám Cukyho. To jo, ty debilku. No hele. Dobrý, hej, mám high ground. Pojď Modesto. Nebaví mě to, nebaví mě to, nebaví mě to. Pojď do kotle, pojď do kotle. O co ti jde, o co ti jde? Ty pičo, hoši! To, kluská podlaha tam bylo napsáno. Nevyšlo to, nevyšlo to. A klouzala, jo, klouzala. Makarou. Co ti jebe ten fastia? Hele, no, dobrý. Vole, dobrý protek. Dobrý protek. Dobrý klač, ne? A počkejte můj další tým na dvojce, když po něj nikdo nešel. Dobrý klač, ne? To fakt nejde, ale to... Zase dva do mě musíme jít. Ne. A když já jsem se tě ani nedot. To byl jenom jeden, jakoby. Kapeš, kámo, že po mě jdou vždycky dva a furt mám víc budu než nejvík. Ne, já jsem jenom protektil fastiu. To meleš, jak furt, že máš víc budu. Kretem skurvený, bro. A já, ty kámo. No. A co? Knockout. Jo. Já s tím davelem nebudu v týmu, to je takový piču, ty kokot. Já myslíš teď na poslední. Já se omlouvám, já musím letět, já se omlouvám. Já to asi ani nestihnu, ty pičo. Já jsem se nesoustředil. Bacha. Ty bylo dobrý. Já to nevytočím, ale já to nevytočím. Já taky ne. Já se to posrapávám. Tak dobrý. Píči, fast je to na tobě. Já tady s Modem po sobě, volá, tak to dopadne. Úplně slabý fast. Když něco řeším, oni by normálně ty hoši zabanovali. Dobře, Modesto. Na Instagramu, je to píči. Ty jsi nebyl. Hoši, tak vy jste nízko. To kdo tam vyskočil tak nízko? Jak se říká, někdy jsme fakt níž pak. Modesto, Davíku, že to je? Mně se povedla taková věc, že jsem vyskočil ještě dřív, pičo. Dál, pak blíž, až do měsí. Čiluj, Moťo, čiluj. Ty pičo, jdu po něm já hoši, jdu kunda. Což ti to neurvalo padák? Ty vole, fásu, to bylo na close, to Ej, sračka ta hra. Dobrý. Jsem na 400. To dojebal. Ne, Modesto, chod do piče. Modesto je god! Kunda, vole. Dobré, jeden bot, na pětce, vole. Nevadí, dáváme náskok. Chabacha, jde po tobě, fásťo. Jde napravo, fásťo určitě. Kamo, jemu to vyplo padák, to by ne. To je v pohodě, to debil. Well played. Musím být mu sám, že jo. To je debil.
Ne, vypnul jsem se sám. On to občas vypne jenom jednoho. Ale já jsem tak, aby mě tady neurval teda to, co nám vyletí. To nedáš, bolky. Kurva jsem, pičus! Aha. Sekundovina. Let's go! Kamo, jojo, jo, ještě někdo top, se mnou se mít sex, no pojď, Suky, jdu, vole, no pojď. Jdu. No strž mi ho do zadku, teda strž mi ne! Do zadku, teda. Top, jo, pánové. Top, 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 si myslím. Top, to jste prodali, pánové. Všichni přiletěli na mě. Jo, ne, to dělal fast chat teda. Fast chat, já jsem zrovna tady to kolo nenahrával, ty pičo. Ale kdyby všichni tři letěli na něho a zhodili ho, tak tady už brečí. Tentokrát jsem nič, on víš. Já to je bacha Modesto, pičo, jo? Ty kokot, bacha, no. Kámo, točím kola, má. Tak to si kokot. Lebe, ježiš, Davele, tak ty jsi fakt kreta. A tam je bitka, tam je bitka. Podíkaj, prostě podíkaj, podíkaj. Dobře se urval. Dobře, dobře. Tak ty kurvo. Jak na něj přistal? Ne, ne! Na koho jdeš, vole? Kámo, aby to hrozně pustlo, ale hrozně, kámo. Já jsem ho poslal do finiše, takzvaně. Bacha, odmene, on tě chce posunout. Ty jsi, co jsi udělal, Gomoresto? Jako, a co děláš ty, uklidni se. Ty uklidni se, vole. Ježiši, zase tím, ty vole. Jak jsi se jako dostal na střechu, mi vysvětli. Jako ty jdeš, bomby. Ty nevíš, kde já jsem. Tuky jenom takovej fun fact, dal ti to nulu, že jsi na střechu. Jak to? Tak co máš? Já dám to nulu. Tak ti treba. Tak příště musím otočit. Jak jsi se jako dostal na střechu, mi vysvětli. Ten Davik po mně byl jako skočil úplně ublížil, agresivně. To byl takový skokánek, no. Teda skokán teda. Mrdeš to za západ ruku. Za jízdu. To jsem to měl v okula. No tak sleduj ho. Ty pičo, ty pičo. Ne, ne, ne. To jsem posral. Tebe doletíš, Fástio. Fástio, ty jsi v hajzlu. Je to zaplacený. Já jsem piči. Já jsem taky piči. To si děláš prdaží, to ty piče, já už jsem myslel, že jsem to podcenil. No, tak dobrá sračka, to je skurvená. Vůbec! Co, jak se jako ustal? Vůbec! To jsem nepochopil, ty kamo. Vlastně takhle nekápu, přiletěl. Nice! Round winner. Vím ne, prostě rovně. 2-1! Nám bohužel jako by si chtěl sluňčko do očí, no, takže jsme byli nevýhodně. Samozřejmě, ty jsi z strany, tak to vidíme. Drž píču! On má fuck. Ale ten jde po mně. Double kill. Jak mu dal pindu? Já to dělám furt, on je to dost lepší, když si vypneš ten padák. Protože tak já jsem v píči, já jsem přistál jak dědek, vole. Jsem přistál jak Modesto, kurva. Ten letí dolů sám nekdo. Nestihl jsem to. Kurva. Nevadí, aspoň dolů. Stane se. Ty pičo, on tam dojede. Sraž ten tak Modesto. To tak to je špatný. Nevadí, o jedno vejš jenom. Pohodím, dobrá práce, pánové, dobrá práce. Kamo, můžeš mi říct, co lítáte, ty pičo? Ne, jezdí pozdě, oni dávají finty. Podle mě skáču tak v půlce třeba, vole. A tak to neznamená, že bysme byli vejš, kdybysme vyjížděli pozdějiš. No to znamenalo, jakoby. To dává smysl. No to dává. CO?! Dobrý, mimo areu, dobrý, Joši. To je vyřadili jsme. Žlutým. Hlavně, že to nedává smysl, hlavně, že to nedává smysl. No když vyjedeš deal, tak seš vejš. Já tě jdu pomstit. To je debil. Ne, ne! Tam jedničku, jo! No, výborně. Tak, dobrý. Tohle bylo prodaný. Zase, ty vole, zase tak, tým. Pěkně, kluci, pěkně, kluci, dáváme jim hrozně na šišku. Nakládáme jim. Musíte držet plus své instantně. No tam je úplně nahoře ten padák, on mi skočil hned, ne? Jo, to je dobrý kreser, pičo. Zas dal fintu, koko, ty to byl fast. Někdy nevíš, pak níž. To je prostě fast travel, co si bude. Fast travel, to je ono. Já jsem ale hrozně vysoko. Jsi debil, jestli mi ho odpálíš, já kvůli tobě spadnu. Tak jsme si ho nabídli docela. To vám to nevadí. Já bych ho sundal, ale ty jsi mi ho prostě... Tak to vám švízká na krosa, no. Já to prodal. Nekecej, my jsme celé číslo dostali, jo. Chod jednoho z nich, nejlíp Davela. Jak nejlíp Davela? Nejlíp Davela, protože, hele, Modesto má nulu. S Davikem jsme tady my dva, takže bys nás poškodil. Fastio, vem Davela ze předu, hodíš ho na jedničku a ty tam zůstaneš až těžce. Yes. Fastio, já jsem si myslel, že chápeš, že bych podklikal Minecraft všechno, ty... Jako, kretén, vole. Na tohle jsme tady čekali. Krása. Mám radost. Večko, všichni Večko, držíme Večko, desantně, čekáme. Nevíš to, Jo, Večko. Dovej ty Včko, jo, děkujeme. Aha. Jo, já držel blbínou. Já taky. Ale já jsem podle mě nebyl mimo tu zónu, nebo byl? Podle mě jo, určitě. Podle mě ne, podle mě to dává něco jiného, protože já jsem byl taky ve žlutý. Já jsem se koukal, Fasio byl taky furt ve žlutý. To říkají barva slepý, ne, Fasio byl furt ve žlutý, ale prostě to. Poznám barvu moči, ne, ty debile. Debile. Jo, poznám barvu moči, ty debile. Proč po něm jdeme všichni? Ty pičo, to jsem jakoby nevím. Dobře překom, dobrý, je to na vás, Oši, je to na vás. Je to jakoby pičo, vážně dal pětku. Je to jakoby odrazilo. Oši, já jsem na pětce. Easy, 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 easy. Nice.
Nice! Hrozně easy! Dejme ještě! Pětka! Jo, tak my jsme legend! To potřes! Co ti mrzká na kroce a na dopíčky? Jsem dojeba. Potřes toto. 8 points ahead, no, Boťo, říkal jsi nějaký... Kurva, moje taktika, nevyšlo! Teď to jenom nepodělat. Boží, tak já jsem to podělal. Tak to jsi hodný. On je ten debil, on si zase na rampě. Co prosím? Oni oba letí rogala, pičo, tak to je písi. Kámo, ale já nedoletím třeba, že jo? To cuky zase kvěj na rampě mi boukne za chvilku. Ne, já už letím, tak si kokot. A jo, jsem, on je skoro usilnit, co ten debil už. Dobrý cuky, to vyjde. Drž hobo, tam doletím, vole. Že oba letí rogala. On tam fakt doletěl ten kokot. Jak ho hantil. No tak jsem rád, že jsem tam doletěl cuky. Dobrý, držím tady, ale v klidu. Tak každý jednou fast, jo? Dejvíka schodíte, tak já beru tu čtyřku, jo? Ty pičo, dobrá, ale dobře zo. Dobře ale jsem se, pičo, ubránil. Ale mám čtyřku. Ty ho schazuješ, ale. Kamo, je to hodina pětku. Já jsem bol! Hovno! Let's go! Michal, kde to funguje? Ale ty musíš atakovat z boku, chápeš? Ale však kolikrát to reálně jako do něj sotva čukneš a letí strašně daleko. A on jako jel docela daleko. No teďka ne, minule jsem ho sotva čukl a letěl třeba jako 400 metrů. Počkej, oni pak hrajou dvě rogala, ty pičo. No to stíle. Teď hraje dvě rogala. Nehráli. Nehráli jsme žádný rogala. Tak padáš, nebo hoříš, nebo... Ale už tam dva přistály teda jejich. Sundej Fasťo, dělej jim tlaky. Nazdár! Víš jak tam jsou, tamhle ten D, ten by šel jednodušejc, ten z té čtyřky, ty vole. Já jdu k nám a otočím se. Já jsem minus, jakoby. Musíš. Pěkně! Nice! Dobré, GG. Takže no. Jsem jediný, kdo nám dává body, ano. Tak ty se prober. Fasťo zase zpukne. Oši, já už vás nebudu tát. Rogalníka. Máme rogalníka, ještě tady máte. Pojď. Rogalník. Tam přistál jako by celkem bokem. Ahu! Ne, dobrý pro dálník, no tohle. Prošel cuky otevřený kufr. No protože Davel tam chtěl nastoupit, tak se mu otevřel. Nemůže do Chorvatska, vel. Jaký prachy, cuky už se zbalil. Cuky jel do Chorvatska potom, nevím, kde jí to doskáče. Otřes, já vám děkuju, že jste se koukali. Všechny v mým týmu máte v titlu a mějte se krásně, ahoj. A mě taky. Ahoj.